Pro randoma by tohle mohl být problém. On musí spolíhat na to, že ho může odhodit. Na Krufus teďka dostává hook. Je to fight, který by dokonce Esuba mohla vyhrát, protože její tady je Sonic Wave, ale nebyl teda trefený a najednou Renekton zapíná ultimátku a jde dopředu. Nevím ale, jestli ho nebrstnou dřív, než použije jediný spell. To se děje. Feast od Lucazio znamená kill. Hook, který trefuje pro změnu tentokrát Rufuse. Ten se rozhodl neflashnout, Jakey, který flashnul, stejně umírá. Pátý kill jde pro Srbě. VZZ je tady, random jde ještě do fleše, zkouší nějaký all-in, ale přichází stopoče, random kupuje spoustu času, musel kvůli tomu flashnout, teď dostává slow a tenhle ten Rapture, že něco, čemu se nevyhne. Feral Scream pak ukončí jeho život, ještě navíc na něm tikal Ignite, to je třetí kill pro Cho'Gatha, který má nad hlavou obrovský shutdown. A Jenny mezi tím, mezi dvěma hráčema tancuje a snaží se alespoň dostat pryč. Ale Valko půjde pomoct. No ty svoje klíčové spely. Jakey skáče dopředu, odkopává jednoho z hráčů, skáče zpátky. Naprosto fantastický play od Jakeyho. Ten by měl zajistit draka v náš prospěch. Navíc získává smite a tady flashuje Rufus. Najednou. No Jenny, teď se ukáž. Řadě frontline hráči enemy týmu. Lucazio ale stále žije, Rufus není schopný se na ně dostat. Shutdown získává právě teď Jakey. Ten trefuje Sonic Wave. Neskáče ale po VZZ a čeká, jestli se podaří zabít právě Whitena. Lucazio vybíhá dopředu, snaží se najít slow, to se zatím nedaří. A teleport do flanku. Dopředu flashnul, Rufus ale netrefil svoje spely, dává knockup na ty hráče, to docela funguje. Další knockup na VZZ, ale VZZ flashuje přes zeď a prostě zabije jednoduše syndrom. A jenom dá bullet time, který odřízne Rufuse pryč, ten nemá unbreakable a jenom sleduje, jak jeho tým umírá. Shutdown, který sebral Robocop, možná koupí trochu času, ale bohužel Clowny získává kill na Renektonovi. Ten bude mít teleport, ale je to na Jakeym. Ten utíká pryč a nemyslím si, že může fightit Clownyho. Snaží se o to, Sonic Wave mu byl ale zrušený, Jakey se healuje z boomy. A no, Jakey! Na Robocop! Ježišmarja, Jakey toho tak... David Jakubec to tam zandává, posílá tam ten kill na tu popy. Přichází odkyt na Rufuse, který teda musí do fleše. Díky tomu zvládá přežít. Je to fleš na Bromovi, to není zas tak hrozný v tenhle ten moment. Možná to může chybět potom na crowd control na enemy Marksmana, který nemá stopoče a který hraje jenom okolo lanterny. Clowny si může dělat téměř, co se mu zlíbí. Bullet time, který nebyl úplně optimální, ale random se nechává chytit a v tenhle ten moment musí zmáčknout Zodiu. A Dany pořád žije. Spíš zemře, ale kdybychom místo toho zabili Spookyho, nebylo by to tak zlý. To se ale neděje a Jenny musí do zóny. Znovu se čtyři hráči kolem něj se běhnou a najednou jde Robocop dopředu kupovat čas, aby zachránil svého Marksmana. To se děje, ale Jakey pořád nemůže jít dopředu. Jenny rozdává docela dost damage, teď přichází to účko, ale to skoro nic neudělalo. Whiten tedy padá k zemi, Robocop se snaží utéct pryč, unbreakable od Rufuse, ale nikomu nepomůže. Jenom Rufuse připraví o život. Umírá i Jenny. Enemy team ale docela najisto půjde finish. Takže si možná Jakey připíše nějaký ten zářez na objektivu, nějakýho toho draka pro sebe. Stihne to? Stihne toho draka? A? Infernal Soul, Infernal Soul, Infernal Soul, má ho! Máme ho! Máme možná draka! Máme další zápas! Stejně ale Esuba, jde divenout Kalistu a tady je teleport. Jakey získává kill na Jeskolovi, najednou promiskuju, to stavuje zpátky, Jenny chaseuje dál. Dobrý flash od randoma, který by mohl... Oh dobrý my god! Flay. Promiskuju! Má podčepící, ale teď se nemá jak zbavit Jakeyho. Ten aplikuje slow, dobíhá laser. Přesto chybí jeden hit, který nakonec zvládne Jakey dát. Tři killy pro našeho krále Lee Sinu z místních lesů a hájů, nebo spíš luhů a hájů, ale lesů je trefnější vzhledem k tomu, že je jungler. Skvělá práce od Jakeyho a sleduj ten shutdown, jak mu vyrostl nad hlavou. A Tolkien to teďka vytahuje dopředu, teď je ten čas. No a zkouší to. Tolkien sidestepuje, má grasp of Undying, Robocop jde do flashy a nakonec umírá. A Jakey umře. Taky. Jakey jde na mid lane, zkusí tady ještě aspoň zabít lidéra, ten nemá cleanse. A to vyjde, přeci jenom Jakey nakonec sebere důležitý shutdown. A my se můžeme radovat, aspoň nějaký goldy jdou pro naše české kluky. Mě upřímně v tomhle... Byl hrozně dobrý play, každopádně přichází účko, ale by mohli zvládnout zabít Absasa. Yes. Daří, Jakey bere další kill. Skvělá práce znovu od dvojice random a Jakey. Promiscue by ještě mohl být v problémech, dobíhá Jenny, to by mohli zvládnout sevřít. Tady je Rufus, ten ho chytne, ale prostě ho chytne i Jeskla. Zatím stále Jeskla naživu, Promiscue začíná kajtovat. Rufus si musí dávat pozor s Jennym, aby nedostali tenhle hook, aby nešli pod věž, protože to by mohlo stát život. Ale co se toho Team Compu týká, tak možná radši, kdyby to měl Varus. I když ono ten komp je tak snowballující.
A výborně. Já si na jaký mi to potřeba, tohle to bylo pěkný. No a to je přesně ono, ten damage, který teďka má Lee Sin, tak je dost velký a pomůže usmrtit třeba toho Trundla, okamžitě v tom kiku. Tady je Jakeyho. Jak bylo Krakonošovo, tak tady je Jakeyho všude po mapě. Akorát ten teďka má Heralda. Ardu, dobrý pokus. A to by mohlo být. Pěkně. Vito Corruption bude znamenat kill pro našeho Marksmana. A tady Danny čekal na jasklu, ale bohužel... Dostává místo toho. A tiká na něm Ignite. Dostává damage od Abscese a padá k zemi. Jeskla navíc stále žije, Abscese splašuje porvěž. Jejky tady zůstává, dostane play. Odskakuje alespoň přes safeguard a z tého zabije Tolkien. Jednoduchý 3 killy, jako by se nechumelilo. Jestli ho teď zkusí získat Drakea, ale od Souly má hrozně daleko. Ocean Soul Win Condition pro osobu tam rozhodně není. A obávám se, že se akorát nechá vyfajtit. Padá Smite, padá Drak a Lee Sin, respektive Jakey nám zajišťuje nějaký objektiv pro nás. Taunt na dva hráče by mohl být docela důležitý. Tolkien ale si ho flashil. Dobrý shutdown. Oldu, jde pro Lee Sina. Jde to pro Jakeyho. Najednou promiskuju, flashuje přes zeď, netrefuje hook. Stažen zpátky Jesklou. Chudák random se nemá, kdo dostat do bezpečí. Promiskuju přežívá. No a tentokrát random zkouší najít engage. Okamžitý chain of corruption. Tady by mohl teoreticky přijít hnedka. Dobře. Prolog a to se děje. Robocop ještě zničí barel a stavuje to zpátky. Random, ale s minimem životu se snaží utíct pryč a možná mu to i vyjde. Mám takový pocit, že Esuba už tenhle ten moment má tak strašně moc na salámu, že si prostě řekli run down, jdeme vzít nějaký kill a ono jim to asi vyšlo, což je šílený. Mm-hmm. A tam padl kick ještě od Jakeyho, kdyby to Jakey trefil trošku líp, tak tam mohl nakopat si hráče. Problém je, že Jakey je splitnutý od svého týmu. No a umírá nám Botlinka. A extra kredit potom a za mě pro Jakeyho, který tenhle turnaj odehrál velmi dobře. Dělal absolutní maximum snad v každé hře, co mohl, měl tam nějaký zápasy, které nebyly úplně dobrý. Nelíbil se mi moc Silas Pick, ale přesto s jeho výkonem já jsem třeba extrémně spokojený. No a teď dokonce SUA začíná draka, takže ta proaktivita nekončí jenom tím, že vyžíráme Raptor Campy. Přichází ale teleport, ten je od Varuse, Matty tady bude připravený, jde napravo do užou před. Si tohle to můžeme vyhrát. Spoustu damage přichází a First Blood padá ve prospěch, bohužel, týmu Fnatic Rising. Fnatic vedou už skoro o 4000. A to mají jeden kill navíc. Ale mají dvě věže, mají dva draky a samozřejmě i spoustu plátů, který padlo předtím. Nicméně Rufus se sympatickým pokusem o nějaký odkryt zdraví na tvorbu Majseta, který skáče mezi čtyři a stunuje hned trojici hráčů. Dobrá Emperor, a Pride padá k zemi, starují meči Felixe, tady Blood Time, tři hráči s minimem životu, oh my god! Random utíká, Jakey utíká, Rufus se snaží dostat pryč, Random s dobrým sidestepem, ale tohle už asi nevytrikuje, Jakey tedy je poslední. Společně s Rufusem, který zůstává naživu. Teď ale máme Heralda na to play, napušujeme dál hlava nehlava. Je potřeba otevřít fight co nejdřív a zabít především Varuse. Korky je možná problém, ale Varus je podle mě jak třikrát silnější v tenhle ten moment. I v tom posledním fightu jsme mohli vidět, že právě to bylo on, kdo dělal problémy. Random nesplaše, teďka nemá cooldowny, znovu odkycen přes Broma a Brom nám zatím obehrává. Plně všechny kluky se suby. Robocop už ví, že je on mrtvej taky. To je double kill pro Korkyho, skalující keríčko, který by v tenhle ten moment mělo být pěkně slabý, ale zatím to tak moc nevypadá. No, není. Zbylí SUVáci alespoň utíkají pryč, nebo snaží se dostat co nejdál. Rufus už ví, že má problém. Nakonec si ale vybrali jeho, nikoli Jakeyho, a on má Grand Entrance. A tím pádem Fnatic už hrajou 25 minut, to si myslím, že je tak optimální čas pro ně, aby tenhle zápas ukončili. Aby už nás dál netrápili, protože já myslím, že my už všichni víme, že tady štěstí a úspěch asi jenom těžko najdeme.